4, 5, Máro, jo. 6, pojď, pojď. 7, pojď Máro. Pojď, pojď. 9, jdu. 10, pojď. 11, Máro. Dali, dali. Výstup prodej, dej do toho vycílit, dej si dál ty kluky, Máro. Dál si jedej, jestli to zvládáš, tak si jedej dál. Tomáš to zvládne i dál, Tomáš jdi mu o metr dál ještě, tak. A mluv na něj. 22. 23. 24. 25.